z nás, kteří to dokáží. Já vás poprosím o velký potlesk pro Asifa. Dobrý večer. Ten kolega předtím mluval, jak běhal přes jako, autobus, tak jsem něco vzpomínal. Proto já miluji lidi za Moravy. A oni jsou taky hrdí, já nevím proč, ještě jsem to nenašel důvod, proč to oni hrdí, ale jsou hrdí. A oni se tady bydlí tam a přijedu do Prahy prasovat. A jeden kluk přijede do Prahy prasovat a pak volá svůj tátovi. Ahoj, už jsi mi Praze. A tak všechno v pořádku, on byl poprvé jako vlakem šel do Prahy. On říkal, jo, jo, tati, všechno byl v pořádku, ale jednou mi jsem nepochopil, já jsem přijel do Prahy a všechny stromy jeli do Brna. A pak druhý den zase volal, říká, tati, ještě jsem jako nenašel práci, ale určitě budu mít. A dneska jsem běhal za autobus a jsem šetil 25 korun. A táta říkal, ty jsi úplný blbec. Ty jsi mohl běhat před taxi, ty jsi mohl šetit 200. A každá národ je na něco hrdý. Každá národ. Třeba já jsem za Pakistánu, já jsem taky hrdý na svůj mango, basmati rýže. Ale pozor, pozor, já nejsem hrdý na svůj sebevražný atentát. Aspoň ne před lidma. A Němci jsou taky hrdí na svou techniku a Češi jsou taky hrdí na Pilsen. Na poslední hra je fakt dobře. A Poláci jsou taky hrdí. Je to asi trošku jako divný, ale jsou hrdí. A jedna národ, kde vůbec není hrdý, nevím proč, to jsou hodný nebo tak koromný, je to je Rumunska. Jsou vůbec není hrdý. A ani nemůžu být hrdý. Už 100 let na co se udělali představu Drakula. Můžu být požadat hrdý na Drakula. Já jsem byl v Rumunsku a já jsem se tam díval holky a oni hrají tenis dobrý. Buď hrají tenis mistrině na svůj město, ve škole a tak, nebo na světový pohár, na dobrý místě a tak. A tam je holka, buď hraje tenis, pak nic, prostitutka. A oni vůbec nejsou hrdí, ale kdekoliv pojedete do Praze, nebo cokoliv, kdekoliv, tam jsou bordel a všechny nabízí. Pojďte, máme holku za Rumunsko. A všechny bordely, nightclub, cabaret, darling cabaret, Václaváků jsou taky hrdí. Říkají, my máme holky za Rumunsko. A Rumunsko, každý zemi něco má jako exportuje. Já jsem se ptal tam, co exportujete vy jako Rumunsko. Já říkám, jo, prostitutky vím, ale oni exportují, pardon, řeknu, protože v Rumunsku každý má nějaký zvíře, to víte asi. Každý má kůň, každý má psa, má každý. Tak oni se exportují hovno od kůní jako přírozný honovoj. Je můj čeština je blbá. Já vám řeknu, jestli mě nerozumíte můj češtinu. Já vám řeknu jednou, co se mi stalo. Jedenkrát jsem byl za policie a jsem říkal, nic se mi stalo a policajtka mi říkala, já vás nerozumím. Pak zase jsem říkal, já jsem parkoval auto a tam byl druhý auto, jsme se byli nějaký konflikt a on začal na mě žvat a paní říkala policajtka, já vám nerozumím. Třikrát mi říkala, já vám nerozumím. Jsem říkal, paní, kde je vaše šéf? Pani říkala, proč? Já říkám, já se vám nechci bavit, já chci mluvit se vaším šéfem. A paní najednou začala mě rozumět. A jestli vy dneska nebudete rozumět, že pozvu vaše šéfovi. Tak,
víte, co je francouzský trojka? Jeden holka, dva klusy. A co je švédský trojka? Dva holky, jeden kluk. A víte, co je rumunský trojka? Dva kluse, jeden pes. A jeden kluk stojí venku, jestli někdo nepřijede. Já jsem tím to byl, jestli, myslím, že vy jste, znáte, co to je swingers. Neznáte. Tak vy jste ještě malý, nevadí, ale ještě. A ještě nezapomeňte, můžete mě vyfotit a dát na Instagram nebo Facebook. A tak jednou jsem byl na swingers a tam jsem potkal jednou Romku a jsem říkal, aha, Romka, tak měla jako pěkný vidí pasa a tak, ale jenom co si jako vidíte, to je pěkný, ale co je pod obličí, tak to nevíme. Tak jsem říkal, je, vy jste pěkná a můžu vás jako namasírovat a tak. Ta slečna říkala, jo, můžete. Tak jsme jeli na swingers party, tam byla nějaká místnost, kde si můžu jako dát masáž. Tak jsem začal masírovat Karelka záda, hežde, já jsem říkal, můžu trošku níž? A ona říkala, jo, můžeš. Tak jsem říkal, trošku níž. A říkala, ještě můžu níž? Jako mezi nohami. A ona říkala, jo, klidně můžeš. Tak jsem začal. Ruční práce, a pak jsme si končili a přijeli jsme se vrátili do baru a jsem říkal, tak co, jak bylo můj masáž? A ona říká, masáž byla dobrá, ale tvůj prstýnek škrábalo. Říkám, cože, já prstýnek vůbec nemám, já nosím hodinky. Někdo je tady za Rumunsko? Někdo je tady za Rumunsko? Stejný mi to je fuk. A víte, kdy Američan má jednu manželku a miluje svou manželku. A kdy je Francouz, má jednu manželku, jednu přítelkyni a miluje svou přítelkyni. A kdy je Čína, má jednu manželku a miluje svou manželku. A kdy je člověk za Rumunsko, tak má jednu manželku, dva přítelkyni, jeden milenku, stejný miluje svůj pes. A ještě, jeden Pakistanec. Pakistanec má jednu manželku, jednu přítelkyni, dva milenky, stejný miluje svůj mámu.